Milí posluchači, je středa 3.8.2022 a já vám nejprve řeknu novinky z Itálie. Jak jistě víte, mluvili jsme o tom, tak 25. září proběhnou předčasné volby. No a tady se nám formuje strana virologů. Kdo myslíte, že je lídr této strany? No, samozřejmě, italský ministr nemocnictví Speranza. Takže teď už v Apulii naverbovali jednoho z nejhorších virologů, který mu se říká virolog strachu. No a dále si povíme něco o nelegální migraci, jenom takovou perličku. A právě co se týče těch nelegálních migrantů a vůbec vlastně mimoevropské prezence na evropském území o nebezpečí růstu v procentech a vlastně co to potom vlastně pro nás znamená, nebo takovou spíše realitu v číslech, v procentech, takže to bude velmi zajímavý článek Julia Meotyho, který vám přečtu a tam opravdu se nedá o tom nijak polemizovat, protože tam právě dostanete ty čísla a ty jsou naprosto jasné. Takže doufám, že se vám bude dnešní vysílání líbit a přeji vám pěkný poslech. No a jak už jsme říkali, v Itálii vlastně budou předčasné volby 25. září 2022 a italská proimigrační lavice se všema možnýma straničkama, pěti straničkama, protože se nám to tady takhle pěkně rozdrobilo, tak tady nějakým způsobem se snaží působit na své voliče. A máme tady stranu virologů. A to je článek Claudia Rumitiho, který vyšel 3. srpna, tedy dnes. A titulek je právě strana virologů, koho nominuje italský ministr zdravotnictví v Apulii. To je v italsky Puglia, tento kraj. Volební listiny na brzké hlasování jsou sestaveny. Strana ministra nominuje virologa. Jak se široce psalo v celostátním tisku, stranička Roberta Speranci se rozhodla. A půli je nominován virolog strachu Pierre Luigi Lopalco. Poté, co odešel s bouchnutím dveřmi z krajského zastupitelstva téhož kraje, tedy Apulie, v němž před rozchodem s hejtmanem Emiliánem zastával post radního pro zdravotnictví, se tento pan nikdo vynořil z temnot kolektivního teroru, a pokouší se o velký skok směrem k vytouženému poslaneckému křeslu. Úžasné, alespoň pro nás pomílené aperturisty, kteří stále věří v největší hodnotu ústavních svobod, je komuniké, kterým regionální tajemník straničky Articolo Uno tam, kde je teda Roberto Speranza, že jo, to je jeho stranička, Ernesto Abate Russo představuje mezi jinýma slátaninama bez hlavy a paty kandidaturu Lopalka. Takže to si poslechněte. Cituji. S volbou, kterou učinil sekretariát vzhledem k obtížnému volebnímu zápasu 25. září, je jsme chtěli přispět k cestě demokratických a pokrokových sil. Po pečlivé a důkladné diskuzi jsme se rozhodli vnést do hry ty nejlepší dovednosti a projevy apulské občanské společnosti tím, že na seznam jmén na listinu, na volební listinu, zařadíme osoby zapojené do ochrany zdraví a Zapojené do boje proti pandemii, do práce, do spravedlnosti, v boji za potvrzení práv a zákonnosti, v boji za zelenou revoluci a ekologickou transformaci s cílem účinně přispět a postavit kandidatury, které v této výzvě mají schopnost ve spojení s územími, postavit společné dobro před vlastním zájmem. Takže Lopalková kandidatura by proto podle strany vedené mužem, tedy Robertem Sperancou, který byl odpovědný za nejnenávistnější, nejzbytečnější a kontroproduktivní restriktivní opatření, měla tendenci spojovat Odhodlání projevené v ochraně zdraví a v boji proti pandemii s ochranou práv a zákonnosti, samé lži, aby okouzlili blázny a naivky, kteří stále věří v jistý a progresivní osud v boji proti viru, kterýž vyšel svou vlastní cestou ignorujíc indikace televirologů a politických vyžírek šířících strach. Ve skutečnosti, stejně jako bylo nad slunce jasné, že se to stane, Speranza a jeho společníčci z Farnůstky, jak se tak říká, poté, co dokázali předat veškerou moc svědkům covidovým, s tím, že přiměli zemi paralizovanou terorem, uvěřit, že je to jen díky nim, že jsme se vyhnuli masovému vymírání pouhým přechodem do volební sbírky. Na druhé straně radikální levice důstojně reprezentovaná mizejícím ministrem zdravotnictví nebo nemocnictví, jak chcete. Biologické zdraví, které nemá nic společného s velmi širokým konceptem blahobytu, stejně jako vícekrát poznamenává Světová zdravotnická organizace, na čistě politické úrovni již dlouhou dobu nemá co říci. Slavný pohoný tah říjnové revoluce považoval Enrico Berlinguer za vyčerpaný již v roce 1981. S příchodem takzvaného obrovsky přeceňovaného patogenu vyhrál tak říkajíc v loterii. Proto se předpokládalo, že na konci dovolené se stejní společníčci farnůstky, jak už jsme to nazvali, budou všemožně snažit zúročit na úrovni hlasů různý virální epos započatý zpěvem mameliho hymny z balkónů domů. Který vyvrcholil v ohavnost sanitární propustky a v podstatnou očkovací povinnost pro všechny. Samozřejmě, tady mluvíme o Itálii. Proto v nejbližších dnech očekáváme příchod dalších kandidátů ušlechtilých zdravotnických talibánců typu Lopalko na seznamy těch, kteří byli odpovědní za nejzávažnější porušení ústavy v republikánské historii. Takže takto budou vypadat, nebo takto bude vypadat kandidátka strany Artikolo Uno. Takže to bude ještě zajímavé, samozřejmě podrobnější informace, co se tohoto týče. A jak se to všechno formuje, tak vám řeknu tento pátek, to znamená 5. V čase od 17 do 19 hodin a tam budeme mluvit ještě přesněji o nelegální migraci, která se k nám řítí a k tomu vám povím hned jednu takovou perličku. Tak si představte, že Matteo Salvini z Ligy ohlásil svoji návštěvu na ostrově Lampedusa, kde probíhá masová nelegální migrace úplně v příšerném počtu. Opravdu je to obrovský problém, co se tam děje. A co udělala ministrině vnitra La Lamurgeze do teďka neudělala nic, ale tím, že ví, že tam pojede Salvini a že tam bude spousta novinářů, budou tam kamery, tak prostě okamžitě se aktivovala a nějakým způsobem vlastně odváží 850 nelegálních migrantů, aby je Prakticky ukryla před kamerami. Je jich tam víc než 1500 hot v hotspotu na Lampedůze v Imbriakola. a ten hotspot, vlastně to centrum, má kapacitu 357 lidí. A v těchto dnech opravdu jsme svědky rekordních přistání. Tento rok vlastně mluvíme o 42 tisících příjezdů a samozřejmě více než polovina žádostí o azyl už byla zamítnuta, protože prostě nemají nárok. Takže co se týče škod způsobené vlastně italskou levicí na imigrační frontě je evidentní a jak už jsem řekla v těchto chvílích nebo dnes, Lamborghese vlastně odváží těch 850 nelegálních imigrantů nashromážděných na Lampedůze, který prostě tam byly všemožně natlačený, jen proto, aby je teda ukryla před novináři, který budou prostě toho Matea Salviniho sledovat. Že jo? S tím, že dokonce vyhlásili, že dají 450 tisíc eur na odklizení, na odvežení odpadků a odpadů. Jo, takže žádná propaganda a žádné finanční prostředky nebudou schopny každopádně zamaskovat tuto mezinárodní hambu, kterou samozřejmě Liga odsuzuje a odsuzovat nadále bude. Itálie není žádný uprchlický tábor Evropy, takže, jak už jsme řekli, 25. září Italové budou moci otočit list, jak to napsal Matteo Salvini, na svůj Facebookový profil. Já k tomu jenom dodám, že samozřejmě za předpokladu, že se nenechají rozhádat na Vlastenecké scéně rozdělit, protože samozřejmě ty náznaky tady jsou také, takže doufejme, že to všechno dobře dopadne. Ale o nelegální migraci trošku. V detailu, co se vlastně tady děje, tak to si povíme v ten pátek, jak jsem říkala. A v ten pátek také budeme mluvit o mém setkání s Matem Salvínem, které proběhlo v pondělí ve městě Kyodža. Takže to je jen tak mimo, abyste věděli, co vás čeká. No a nyní samozřejmě zde máme. Další věc, další informaci a budou to čísla, důležitá čísla. Jedná se samozřejmě o velké nebezpečí, na které se upozorňuje již léta a mnozí tomu nevěřili, mnozí se o to nijak nezajímali, mysleli si, že. Se takto jenom straší někdo, dokonce samozřejmě, a to je skupinka, které nazvu pravdoláskaři a sluníčkáři, kteří vlastně podporují vlastní zkázu, a to jako opravdu je varující. A proto vám zde přečtu jeden článek, kde se dozvídáte statistiky v procentech realitu, aby někdo nemohl říkat něco, že si někdo něco vymýšlí, protože toto je matematika, takže to není názor, to je fakt a takže doufám, že to přinese ponaučení a nebo třeba argumentaci, kterou budete moci použít. Nyní vám, milí posluchači, přečtu článek, který vyšel na Gateston Institutu a je od italského novináře, který se jmenuje Giulio Meotti a který je opravdu velmi známý. V Evropě je demokracie v područí demografie. Toto je název článku, který vyšel 29. července 2022. Cituji. Dochází k výměně civilizace, ale média se tomu vůbec nevěnují. Nová kniha, kterou napsal Alain Chouet, Sedm kroků do pekla, je obžalobou evropských elit. Alain Chouet, bývalý druhý nejvyšší důstojník mocné francouzské spravodajské služby DGSE, v knize vzpomíná, Každý rok jsem byl zván, abych přednášel o problémech arabského světa v Molembeku na předměstí Bruselu. Jednoho dne se Filip Muro, starosta města a šéf socialistické strany, postavil se svými dvěma impozantními vousatými bodyguardy v dželebách před publikum a řekl lidem, že nejsem způsobilý přednášet o arabském světě, protože pocházím ze země, která mučila muslimy v Alžírsku. Jeho zdůvodnění je výrazně ve vleku myšlení evropské levice, která na konci 80. let 20. století podlehla vábení militantního salafismu. Vedení Mulembeku je v tomto smyslu příkladné. Otevření a fungování mešit islámských soukromých škol, kulturních a sportovních klubů, štědře dotovaných Saudskou Arábí, povoluje snadno a bez jakékoliv kontroly. 25 z 89 poslanců Bruselského regionálního parlamentu není evropského původu. A long pokračuje. Obvinuji politické vůdce z toho, že zavírají oči před vstupem radikálního islámu a že ho záměrně ignorují kvůli svým voličům a politické korektnosti. Obvinuji je z toho, že dovolili, aby v několika místních čtvrtích bujel polétat žihadistický radikalismus až do té míry, že mi úředník místní zprávy, socialista, řekl, my samozřejmě víme, jak se věci v Molembeku mají, ale co chcete, je to voličstvo, které nelze opomíjet a nyní je na řadě Francie. I souhlasy muslimů rozhodující zeptal se alžírský spisovatel Kamel Deut ve francouzském týdeníku Le Poix. Znovu zvolení Emanuela Macrona se očekávalo, ale skutečným šokem posledních francouzských prezidentských voleb byl bouřlivý vzestup radikální levice. Kandidát levicové pro imigrační strany, nepodajná Francie, Jean-Luc Mélenchon, zaznamenal oproti roku 2017 dramatický vzestup. Celkově získal 22,2 hlasů a umístil se jen 1 bod za Marine Le Pen. A co je pozoruhodné, získal 69 muslimských hlasů. Francouzský filozof Alain Finkielkraut v rozhovoru pro francouzskou televizi Evropa 1 řekl, Mélenchon sází na velkou výměnu, aby získal větší moc. Finkielkraut zmínil, Velkou výměnu také v lednu, když řekl, že nahrazování evropského lidu Afričany, Aziaty a lidmi ze středního východu je zcela očividné. Skutečně se jedná o fragmentaci země a ano, toto riziko existuje a v každém případě si myslím, že demografická změna Evropy je mimořádně nápadná. Původní obyvatelstvo se v určitých okrscích a regionech stává menšinou. Centrem Mélenchonova politického projektu byla francouzská předměstí a velká města s vysokým podílem imigrantů, v nichž ve volbách získal 60 hlasů. A zde je poznámka autora, nebo spíše takové vysvětlení. Abychom byli přesní, Melenchon získal v Saint-Denis 61,13 O 17 více než v roce 2017. Montreal Melenchon získal 55,35 Bobini 60 hlasů. V departementu Saint-Denis -Saint dosáhl Melenchon volebního výsledku 49,09%, což je dramatický nárůst ve srovnání s rokem 2017, kdy získal pouze 34,02%. Argenté, třetím největším městě regionu Île-de-France, se umístil na prvním místě za 49,89% hlasů. V regionu Ile-de-France, francouzském regionu s největším počtem obyvatel, který zahrnuje také Paříž, Mélenchon Macrona většinou porazil. V islamizovaném departementu Saint-Saint-Denis vyhrál Mélenchon z 37 ze 40 měst. Mélenchon vyhrál v Marseille 31%, Le Houvre 30%, Lil 40%, Lyonu 31%, Montpellieru 40%, San Etienne 33%, Toulouse 36%, Strasburgu 35%, Rennes 36% a Nantes 33%. Marseille a Lyonu, druhé a třetí největší město Francie. Muslimové již tvoří 30 populace a ve Štrasburgu již muslimové tvoří čtvrtinu studentů veřejných škol. Milhůzách tvoří muslimská komunita již 25 populace. V Paříži skončil Mélenchon na druhém místě. Z 29% hlasů. Volilo se také v Auberville. Billboard nainstalovaný na pozemku v ulici Rue Saint-Denis v Oberville hlásá: Zde magistrát spolupracuje s muslimy z Auberville na stavbě velké mešity. Takto se ve francouzském departementu Saint-Denis. Saint kde nyní muslimové tvoří 30 populace, projevuje islámský klientelismus. Co nám tato čísla říkají? Mnozí politici naskočili do rozjetého vlaku politického islámu a iluze společné solidarity jim přinesla kýžené výsledky. Mélenšov, který se účastnil, pochodu proti islamofobii a přirovnal muslimy v roce 2002 k židům v roce 1942 předpověděl kreolizaci Francie. Do roku 2050 budou 50% francouzské populace tvořit smíšené rodiny. Mélenchon otevřeně prohlašuje, jsem jediný, kdo muslimy brání. Podle deníku Le Figaro byl oslavován v dělnických čtvrtích, zejména díky muslimským voličům. Ačkoliv požadavky politického islámu podporovali i ostatní kandidáti, tak existuje kategorie, ve které je Jean-Luc Mélenchon velmi silný, kde je nejsilnější, varoval Bris Tenturie z agentury Ipsos mezi francouzskými muslimy má podporu 45% až 49%. Stručně řečeno, vidíme zde novou politickou dynamiku. Demokracie je v područí demografie. Zdá se, že společným tématem mezi voliči těchto kandidátů a zastánci islámu je averze vůči západním společnostem a pomocí progresivního jazyka a symbolu woke je chtějí vytěsnit. Tito lidé chtějí prosadit inkluzivnější a kosmopolitnější společnost, která by ovšem byla asketická, zakazující a fundamentalistická. Když například město Grenoble nedávno schválilo nošení burkin na svých veřejných koupalištích, tak tuto změnu starosta města zdůvodnil tak, že se jedná o formu sociálního začlenění. Selin Pina z Deníku Le Figaro napsala, Starosta Grenoblu přijímá argumenty a rétorické vzorce muslimského bratrstva mluví o svobodě vnucovat lidem sexismus. Tato rétorika vokejismu předstírá, že je inkluzivní, ale pečlivě vylučuje celé skupiny lidí na jasně rasistickém základě barvy pleti bílé nebo etnicity Židé. Vokejismus plný progresivních a rasistických řečí předstírá, že není rasistický, ale zatím je protchnut syrovou rasistickou ideologií diverzity, která propaguje nahrazování původního obyvatelstva imigranty. Podporuje také politickou korektnost. Smrtící virus, který paralyzuje životně důležité reflexy západu. Vokejismus je ideální živnou půdou pro rozkvět politického islámu v Evropě. France Strategie, nezávislá instituce odpovědná předsedovi vlády, zveřejnila v říjnu 2021 šokující studii, která ukázala, že ve Francii je 25 měst, kde se podíl mimo evropských mladých lidí pohybuje mezi 70 a 79 Z těchto 25 měst Leží čtyři města v departementu saint, saint denis A zde je další poznámka autora: Jedná se o Le Cornev 75%, Viltanus 73%, Kliši subois 72%, Aubervilliers 70%. V La Corneu získal Mélenchon 64% hlasů, ve Viltanus 65%, v Clichy Subois 60% a v Aubervilliers 60%. Existuje pozoruhodná korelace mezi počtem hlasů pro Mélenchona a podílem imigrantů neevropského původu v pařížském regionu, napsal analytik Sylvain Catherine. V Montpellieru je více praktikujících muslimů než praktikujících křesťanů a zatímco kostely nebývají plné, tak mešety praskají ve švech, uvedl francouzský regionální deník Midi Libre. Mélenchon tam našel obrovský rezervoár hlasů, například v Krétel, symbolickém městě imigrace v údolí řeky Marny. Získal Mélenšov 40 hlasů. Ervan Seznek, autor knihy Naši vyvolení a islám, podrobně popsal, jak mnoho francouzských lídrů umožnilo islamismu v těchto městech vzkvétat. Od Denainu až po Perpignan má značný počet volených představitelů dvojznačné vztahy se svými muslimskými voliči. Výměnou za hlasy se jim starají o bydlení, zaměstnání a modlitebny. Islamističtí aktivisté se zase mezi sebou předhánějí v tom, jak podpořit ty své politiky. Bernard Rouger, autor knihy Území dobytá islamismem, před dvěma lety varoval, že kandidáti těchto islamistických struktur se v příštích volbách objeví mezi kandidáty Mélošanovi strany. V Trapé které je symbolem islamizace provinčních měst, získal Milešo 61% hlasů. 70% všech obyvatel zde tvoří muslimové a žijí zde lidé 40 až 50 různých národností. Místní čtvrtě začínají vypadat jako některé libanonské lokality, mikrosvěty uzavřené ve své výlučné náboženské realitě a civilizaci. Etnická fragmentace podobná Balkánu již není daleko. Ve městě Rubé které je již ze 40% muslimské, získal Milošo 50% hlasů. V alsaských milhůzách, které si Macron vybral k zahájení projektu na potlačení politického islámu, získal Melošo 36% hlasů. V Nýmest kde Mélošo bez námahy zvítězil, neevropská imigrace letí nahoru a podle deníku Le Monde, tam mezi lety 1990 a 2017 vzrostl podíl obyvatel narozených mimo Evropu ze 7,3 na 16,3 ve druhém kole prezidentských voleb většina Melošonových voličů, volila Makrona. Během ramadánu dokonce pařížská velká mešita zorganizovala pro Makronovo znovu zvolení slavnostní muslimskou večeři Iftar. Zúčastnil se jí i bývalý Makronův ministr vnitra a předseda jeho strany Christoph Castaner. A hlasy pro Makrona byly zaručené. Ve městě Trapé dalo Macronovi hlas 74% voličů. To je 20% nad celostátním průměrem. V Rubé to bylo 70%, v Grini 70%, v La Cornev 77%, v Bondy 74%, v Kolombe 80%, v Lelila 83,5 Bobini 75,5 Toto jsou typická města departementu Saint-Denis. -Saint v severních částích Marseille, které v prvním kole z velké části hlasovali pro Mélenchona, Macron snadno zvítězil. Tyto čtvrtě jsou domovem velké islámské komunity, která tvoří více než čtvrtinu. Obyvatel města. Severní čtvrti Marseille, napsal deník Le Figaro, mají maloměstský charakter, kde je komunitarismus každodenní realitou. Stejnou dynamiku lze pozorovat také v Německu. Výzkum agentury Medien Dienst Integration zaznamenal, že 83 poslanců v nově zvoleném německém Bundestagu. 11,3 z celkového počtu má zahraniční původ. Procento německých poslanců zahraničního původu se po celostátních volbách zvýšilo již po třetí za sebou. V roce 2013 jich bylo 5,9 a v roce 2017 jich bylo již 8 18 nových poslanců. Nově zvoleného německého bundestagu je tureckého původu a 24 poslanců má balkánské kořeny. Počet sociálně demokratických poslanců, vítězů zářijových voleb v roce 2021, kteří mají imigranský původ, se po těchto jedněch volbách zvýšil z 10 na 17. Toto stále rostoucí procento tureckých, bosenských, kosovských, iránských a iráckých politiků bude stále více ovlivňovat rozhodnutí první evropské mocnosti v otázkách imigrace a multikulturalismu. Levicová strana D-Linke má nejvyšší procento poslanců s imigrantským původem 28,2 A co nás čeká zítra? Herbert Bricker, vedoucí výzkumu migrantů ve Spolkovém institutu pro výzkum zaměstnanosti, německému listu Die Welt řekl, v současnosti má čtvrtina lidí v Německu imigrantský původ. Za 20 let to bude minimálně 35% a jejich podíl může přesáhnout i 40%. To, co dnes vidíme, ve velkých městech bude normální v celé zemi a ve městech, jako je například Frankfurt, bude žít 65 až 70 obyvatel s imigrantským původem. Výsledek prezidentských voleb ukazuje, že Mémošonová strategie zaměřená na muslimskou komunitu se mu vyplatila, poznamenala antropoložka Florence Bergo-Blecker. Ale jaké to bude mít důsledky v budoucnosti? Masivní počet hlasů pro Milošona je důkazem toho, že strategie viktimizace komunity, která začala v 90. letech, docílila toho, čeho se mělo docílit během jedné nebo dvou generací. A zde je další poznámka autora je zde vysvětlen viktimizace muslimů. Tedy je to ideologie, která staví muslimy vždy do role obětí. A pokračuji v článku. Melošon obdržel velkou část muslimských hlasů, což z jeho strany samozřejmě nedělá stranu muslimskou nebo islamistickou, ale pouze stranu kukačí. Stejně jako kukačka klade svá vejce do hnízda ptáka jiného druhu, kukaččí strana pěstuje a chrání myšlenky, které nejsou její vlastní. Muslimské bratrstvo má strategii, kterou vyjádřilo ve svých plánech z 80. let: vytvořit alianci s poddajnými stranami za účelem propagace svých záměrů jaká bude Francie za pět let, až se demografie načisto obrátí vzhůru nohama, dojde ke scénáři jako v románu Podvolení Michela Huelbeka, ve kterém je francouzský prezident umírněným členem muslimského bratrstva, nebo se ujmou vedení politici s podobnou politikou díky svému paktu s muslimskými komunitami, dnes přemítá filozof Alen Finkelkraut: Je v departementu saint saint 145 mešit v porovnání se 117 kostely. Ty první prskají ve švech, ty druhé zívají prázdnotou. Budoucnost je již tady. Autor tohoto článku, Giulio Meotti je velmi známý kulturní redaktor deníku Il Folio, je to italský novinář a spisovatel.